Krásný dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Dominika Bašková a jsem jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího pozvánkového videa, kde bych vás tentokrát ráda pozvala na svůj blížící se webinář, který vás opravdu nakopne a nastartuje vaši angličtinu po takovém tom trošku volnějším, easygoing, pohodářském létě. Můj webinář nese název Jak po létě nastartovat svoji angličtinu a bude se konat v pondělí 30.8. od 8 hodin večer. Je to webinář, který bude skvěle zpracovaný tak, aby byl opravdovou injekcí pro každého z vás, kteří máte pocit, že teď jste zvolnili, že teď se trošku flákáte a teď nevíte, jestli se zvládnete znovu nastartovat, znovu nahodit a dostat se do takového toho módu, konečně něco dělám sám se sebou a moje angličtina roste, kvete a zkrátka a dobře se rozvíjí a je zase trošku zajímavější, krásnější, je užitečnější a můžu s ní nějak pracovat, můžu s ní být užitečný ve světě, ve své práci a tak podobně. Pokud vnímáte, že byste potřebovali nakopnutí, že byste potřebovali motivaci a novou chuť do angličtiny, tak určitě doporučuji nechybět na tomto webináři, který ještě jednou nese název Jak po létě nastartovat svoji angličtinu. Stojí 99 korun, je to taková symbolická částka, abych trošku řekla bych filtrovala ty, kteří opravdu chtějí a myslí to vážně a ty, kteří to myslí tak třeba jenom jakože napůl vážně, ale pak se neukážou. Takže doporučuji tam být, pokud chcete nový impuls a pokud vám vyhovuje můj styl učení a máte chuť zkrátka a dobře se sebou po tom létě zase znovu něco dělat. Budu se na vás moc těšit, takže see you soon guys!